je myslivci, myslivci dva. A kam, panenky, kam jdete? No kam sem, pojď. Jen si nemyslíš, že neumím vysekat pařez. Prosím tě, skoč mě pro sekeru. To když moje sestra sloužila u generála Vlastimila Halíka, tak tam tenkrát domovníka dělal nějaký Franta Homolka. A ten mě to naučil. Pak se vzali se sestrou, odstěhovali se do toho, do Berouna, šel do cementárny a chudák dostal tu beru. Ježíš Maria, na tragický život, já jsem pes. Cítíš tu vůni? Já bych chtěla být lesní zvěř. Uá! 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 Ať si mě nikdo nepřeje, já jim ukážu.